A jsme v bodě 9, různé. Tak v bodě různé bych chtěl, bych vám rád poděkoval za práci, a na závěr, až budeme loučit se, tak bych vám přál klidné Vánoce, hodně zdraví přeci. Tak tolik to za mě. Teď se vás jenom dělá paní. Jednodušší, zda byly činěny nějaké kroky. Já jsem neučinil v té věci žádné významné kroky, ale pokud byste chtěli odpověď, tak já vám začnu. Já se na to podívám, když si na to jsme. Pro mě situace byla těžší v tom, že já jsem určitou dobu byl ve stavu nemocný, takže trošku mi to ty asi tři jednání rady vnikly, takže úplně přesně nevím. Ale já jsem osobně v tomto nečinil žádná jednání, protože já jsem v minulosti svolal několik jednání v tomto směru. Pak bylo zastupitelstvo, které umožilo, a v té době nemám žádné další změny v tomto. Žádnou pozvánku jsem neslyšela, neviděla, takže bohužel o tom nic nevím. Možná se teda na ten drobný čas, ale já ve vzhledu k že tam taková vyměna i názorů probíhala mezi jednotlivými vydavateli. To je škoda, že jsem tam teda děkuji. Takže další dobytku. A teda ještě jeden dotaz na úřední věstvem našeho města je informace o zájemci o pronájem větu lidí, jaký rozsah je to požadavků a čeho se teda přesně týká. To je v podstatě splnění zákonné povinnosti a týká se to právní policie. Je to ta část, které jsme o tom jednali, je nezadná povinnost. Tak, máte do různého, paní Žilu. Já mám jenom takový krátký komentář k tomu, jak se teď nedávno Rada města usnesla a udělala si nová pravidla pro zadávání veřejných zakázek.
pokud se nemýlím, oproti těm původním se navýšili tu částku, kdy byla vlastně horní hranice 200 tisíc bez DPH přímé zadání zakázky, takže se zvýšilo od těch 50 tisíc, říkám to dobře. Jako to máte stejné. Finanční limity jsou naprosto stejné. Finanční jste si nechali stejné. Tam se, můžu to vysvětlit, co tam šlo jenom o to. Řekněte, proč se to dělalo, ne, že jsme s tím. Dělalo se to, protože vlastně zákon se mění a ty limity té veřejné zakázky malého rozsahu se mění. Protože tam je ještě stará čísla, to znamená, že jsme se tomu úplně vyhnuli. A odkázali jsme to na základnou definici, na základnou definici veřejné zakázky malého rozsahu. Jo, to už si myslím, že to jsou věci, ale ten limit zůstal teda stejný. Já jenom, to je taková ta věc, kterou tady nějak s ní pořád zápojíme názor některých zastupitelů a názor jiných zastupitelů. Tak jak Rada města nemá ve svých usneseních žádné termíny a pak se vlastně nedá jak si vysledovat, jak se jiné usnesení plní či neplní, tak tenhle ten materiál je vlastně úplně stejný. Protože v tom bodě 2 je vlastně úplně na konci poslední věta o takto zadaných zakázkách podá starosta informace radě města. A zase jakoby není kdy, takže když pan starosta zapomene a podá to prostě za tu loku, tak je to pořád v pořádku. Takže to jsem spíš chtěla dát takový námět radě města, jestli by si nezačala vůbec jakoby ty své termíny hlídat a tomhleto materiálu také, protože to je věc, že vynakládají se nějaké veřejné prostředky a pak by to mělo být dobré, aby o tom právě byli informováni. Prosím, jako takový námět, jestli by to mohlo být zahrnuto stručně do zápisu. Děkuji. Tak dále, do toho máme. Pokud nemám, hezké vám, že se vidíme se vědět. Tak jestli Vánoce, super Vánoce. Jestli dovolíte, tak